Město Karviná se i letos aktivně zapojilo do akce zaměřené na ekologii a zdravé životní prostředí s názvem Den země. Tato akce se uskutečnila 26. dubna od 14 hodin v parku Božny Němcové. Přijel k nám zaspívat také Sámer Issa, který na této akci měl hlavní vystoupení. Nechyběly zde stánky s bohatým občerstvením, dále jste si mohli vyzkoušet například ruční výrobu papíru, nebo se podívat, jak se třídí odpad. Byla zde také zvířátka, jako například morčata, králíci, želvy a další. Byly připravené i různé soutěže pro děti. Neboj se, vem si balonek, tak maminka vezme. A nepovedlo se, ale přesto dáme cenu, aspoň za zkoušku. Tak ještě připomenu ty atrakce, které jsme... A je to tady. Pojďte za námi. Dobrý den. Je to výrobek, který se nesmí vhazovat do běžného komunálního odpadu. Na pódiu vystoupila i skupina s různými tanečními kreacemi. Samotný vstup a atrakce byly zdarma. Letos této akci přálo i pěkné počasí.